Takže počkej, ještě nezačínáme. No, tak počkej. Tady je málo místa. 3, 2, Co je dost šumí. 1, cože? Šumí jako kretén. Jak to? Co nevíš? Co? Nic, prosím tě, jdeme dál. Nešumí to, co kecáš. Dobře, až budeme mluvit, tak to nepůjde slyšet. Takže 3, 2, 1, takže... Já nevím. Asi čus, ne? Ahojky. Takže čau, moje jméno je Michal a já si vítám mojho videa. Myslíš si jako, že jsi takhle slyšel, když je ptáš, jo? Já myslím, že jo. Takže já vás vítám mojho nového videa, u našeho nového videa na našem novém kanále, který se nazývá Old Friends. Staří přátelé, kdybyste neměli anglicky snad. Jestli to teda, jestli to bude. Ty máš Jim Beam. A víte, proč tady mám brejle? Protože je venku asi 48 stupňů a prostě to nejde, jsme byli dneska ve škole a tam prostě se nedalo ani dýchat, že? Ano. A vodnutí oči. Takže, já nevím, co byste hnedka mohli na začátku říct, že tady mám akorát sbírku plechovek. Jo, točíme to tady u Michala. A já ani nevím, jak se budu jmenovat, to vám řeknu příští díle. Ty víš, jak se jmenuješ? Ano, tak se jmenuji Martin. Tak jo, Martin, ahoj, já jsem Martin. Martin Šimek. Z Fanfárie. Jsi ten? Jsem František. František. Jsem tady for game. Já jsem tady mám logo naše, to bude naše logo, to je naše logo. Starý fond vady nahoře, ne, budeme kopírovat. No, aby jsme to je naše logo, to je naše logo. Ne, to je for na podzim. To je naše logo. Dobře. Takže aby jsme se vrhli hnedka k tématu, ze začátka jsme nemektali stračky. Já to slyším. Auta jdou. Já nevím, jestli to bude víc vůbec nějaký téma tady to video. Asi nebude. Nějaký pán 100. Tam hraje na zahradě. A tam, prostě... Tam hraje, tam jezdí autem. Prostě jsme se rozhodli, že to nějak natočíme. A jo, já nevím, co můžu mluvit. To bude střihu. Ty máš pěknou vestu. To bude střihu jak můj máma. Jo, já si nazvu. Takže teďka jsme jako pravý fráždovi. To je sváž. Tady mám na zásobníky. Takže takhle někdo... Říkám, pro ty neprostřední, ne? Ne, to je pro této taktická vesta, to je... Airsoft. Airsoft. Pěsní. Neche! Já nejdu vidět. Já taky ne, máš to moc blízko. Ahoj. Jdeme vidět v pohodě. Teďka se tady držíme ty. Ach bože můj, Martineš, tady to zakopnu, vole, bordel, jsi tady udělal z té koblihy, co jsi tady hrál? Já žádnou koblihu nežrál, si půjčím Kendamu. Jo, vezmu si brýle, tamhle svítí sluníčko, na Havaji. Chtěl by to zelený plátno, aby jsme byli na Havaji třeba. Máš modrý, to je lepší. Modrou zeď, no, fajnovka. A tam no, hnědou. Tady nějaký hák ve stropu. Hák. Wingardium Leviosa. To je na klávesnici, když si tam chci pověsit. Momentoš. Takže, jak dlouho točíme? 3 minuty 35 vteřin. Se stříháme to na 1 minutu. Ne, díl, jsme už díl. Oni to takhle vždycky dělají provizorně, že oni to prostě prostříhávají a neříkají jako je ve filmu střih. Jo. To si řekl teďka ty. Já jsem napít koly. Ahoj. Já zdrhnu Kendamou do tvýho vestu. Myslím, to není neprůstřelý proti Kendamám, vole. To nebylo vtipné, pane Boháč. My jsme řekli naše identity. Abych pravdu povedal, tak... Nevím. Vůbec nevím, co mám říkat, prostě jsme úplně doma. Já už nevím. Já nevím už. Já vás tady provedu po jeho pokoji. Neproveď. No tady má madraci, tady. Tady má plechovky. To viděj ty plechovky. Tady má nějaký samuraje. Tady má klávě. A hlavně vybil se nám foťák, takže bychom vás měli rádi. Vybil se nám foťák, takže... Takže tohle bylo pro dnešní video. Všechno by se uvidíme v dalším videu a... Čus! To bylo pěkně trapný.